Strana 0, prázdný obdelník, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, napiš kolečka a napiš čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme číst. Čtyři bažanti a 0 bažantů a žádný bažant. Tak to jdeme znázornit kolečky. 4 bažanti: 1, 2, 3, 4. A žádný bažant už nepřišel, takže plné kolečko tady nebude. 4 a 0 jsou pořád jenom ty 4. 4 a 0 rovná se 4. Tak, 0 zajíců a 1 zajíc. Takže ti první zajíci tam nebyly, takže prázdná kolečka já kreslit nebudu. Ale potom nějaký zajíc přiběhl... Takže plné kolečko, namaluj. 0 jako prázdné kolečko, žádné prázdné kolečko, a jedno plné kolečko rovná se 1, 0 a 1 rovná se 1. Tady si musíte dát pozor na to, jak znázorňujete, jestli prázdnými kolečky, to jsou ta první čísla, anebo kolečky to jsou ta druhá čísla ve sčítání takže pozor